Pravá kubánská atmosféra přímo v centru Štamberka. Už 21. září to bude realita. To bude realita. Klub 77 pro vás exkluzivně otevírá nový, originální kubánský bar. Kuba Libre vám jen zapade. Namíchá váš barman Juan, který trénoval přímo v baru u Fidela. 21. září Klub 77 Štenberg. Otevírání nového koktejlového baru. Startujeme už v 21 hodin. Za mixem se na vás budu těšit já. Se spoustou latinsko-americké muziky, novinek a také s tím nejlepším z 90. let. Nový koktejlový bar ve Štenbergu. Otevíráme už 21. září. Těšíme se na všechny. Váš Klub 77.